Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a momentálně tak si nalézám v Praze, a to na dvorku firmy Blue Touch, která se specializuje na elektrokoloběžky, elektrokola a podobnou dopravu. Tato firma sídlí v Praze, na Praze 4, dalo by se říct, že je to Praha Krč, a pokud sem přijdete pěšky, tak je to kousek od metra Budějovická. A já jsem se vypravil do těchto míst především proto, že v tomto obchodě, jak už jsem tedy zmínil, se specializují na elektrodopravu. Mají zde i skladem v showroomu vystaveno nádherné kolo Cruiser. Je to od firmy Roofcycle Roofin v takové zelené, tmavě zelené s bílými doplňky, no tmavě zelené barvě s bílými doplňky, a já jsem se vypravil sem, abych tohle kolo nafotil, natočil a vytvořil nějakou recenzi na www stránky, jak jsem slíbil, na YouTube kanále. No a nebudu dále tady zdržovat a pojďme se na to podívat, protože si myslím, že to rozhodně samozřejmě stojí za to a tohle kolo jen tak nevidíte. Jako kolo za 140 000 není úplně špatný, takže pojďme na to, let's go!